Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa z Microsoft Flight Simulatoru a dneska poletíme z Prahy do Mnichova. A zase tohle je let podle vás, takže poletíme z Prahy krásně do Německa, do Mnichova. A je to taky zároveň nejkratší let z Prahy, který se momentálně provozuje. Takže my tam děláme catering a my se půjdeme přesunout tady sem do letadla, do kokpitu. Dneska zase lítám reálný čas, takže když se podíváme, tak u mě je momentálně 11:45, což je pěkný, máme ráno krásně, takže letíme ranní let. Jinak ještě taková zajímavost, letíme s jiným typem letadla než minule, máme, jak jste si mohli všimnout na začátku, tak jsme měli jiný motory a je to jinačí tohleto letadlo. A takže tady zase mám nastavený ty kamery, takže si to ještě v rychlosti takhle nastavím. Tak a my zase klasicky půjdeme do ACU, AOC menu, flyiny. Tady se nám to krásně vyplní. Tady zase dáme init request. Tak flight number máme dlouho 27k, cost index máme 24 a cruise flight máme 26 000 feetů, takže dneska platíme v nízký letový hladině, což je pro nás taková novinka, ještě jsme takhle nikdy neletěli. My si tu dáme flight plan, LKPR, departure, sit máme do B3A, tady potvrdíme. Tady máme ILS 26 prava, star máme land 2B. Tak my po dlouhé době určitě můžeme dát request boarding. Jak jsem říkal, jiný motory tady máme, je to celkově jiný letadlo, jiný typ modelu, takže to je aspoň nějaká ta novinka. Tak tamhle už nám krásně chodí, tady další sice mají tvé nohy v zemi, ale to asi je jedno. Jinak jestli se vám zdá, jestli ten zvuk lepší, tak je to možný, objednal jsem si, nebo spíš jsem si koupil nový mikrofon, takže doufám, že teď ten zvuk bude lepší, že bude víc mi rozumět a takhle, takže určitě mi dejte vědět do komentářů, jestli je to lepší a nebo ne. Taková zajímavost, když tady dělám ty kamery, tak nám tady hraje krásně hudba. To určitě taky můžete znát, když jste letěli letadlem, že vám tam na začátku hrála hudba krásně. To help us ensure an on-time departure, we would kindly ask that you keep the aisle clear, enabling all remaining customers to board. Your seat belt can now be fastened ready for departure. This is a no smoking service. Thank you for observing this policy. Tak jo, před chvílí jste mohli slyšet krásně, jak nám tam oznamovali nějaký věci během letu, nespíš o letu, takže to je fakt jako pěkně udělaný ten model, fakt se mi to líbí, stojí to za ty peníze, to určitě. My si tady půjdeme teda udělat tady ty departure informace, ať to máme komplet. Tak V1 máme 142, V-Rotate 142 a V2 144, Flexu Temperature máme 63 stupňů a klapky 2. Tak Ionage máme teda 1.014, takže paráda. Tak asi můžeme zapnout fuel pumpy krásně a můžeme klidně nastartovat i APUčko. Nebo ještě zapínat nemusíme, ještě máme dost lidí, co boardujou, takže ho zapneme až tak nějak do boardujou. Takže už máme 155 pasažérů, takže to znamená, že zapínám APU. Můžeme odpojit GPU a shocks and cones. A můžeme samozřejmě dát pushback, to je jasný. No a my budeme chtít pushbackovat doleva. Takhle krásně sem, aby nás vypushbackoval a jsme tamhle na dráhu 24. Ale můžeme dávat mod na start a dáváme engine number 1. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention and crew instructions including the following safety procedures. The safety card found in your seat pocket contains important information about exit routes, oxygen masks, life jackets and the brace position. Tak první motor je nastartovaný, takže dáváme druhý.
Tak i druhý máme nastartovaný, takže dáváme engine mod na normál. Zapínáme packy, vypínáme APUčko, zapínáme seatbelty, wing lights a taxi lights. Klapky na 2. Rovnou uděláme flight control, takže full left, full right, full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak paráda. Můžeme odbrzdit, dát letadlo do pohybu. Tamhle nám krásně přistává 777 z Dubaje, Emirates, takže to je krásný. Tady tu hodinu cca někdy přistává, no, takže to je docela přesný. Tak my vstupujeme na dráhu, takže zapínáme runway lights, landing lights a takeoff lights. Na nic nečekáme, rovnou jedeme, takže 50%. Stable, flex. V1 rotate. Positive climb rate, gear up. Tak jo, dáme tam autopilota, ať se o všechno postará. No a my letíme, dáváme flaps 1 a flaps up. Máme krásně zataženo, takže paráda, bude to krásný let, sice krátkej, ale myslím si, že krásný. Koukejte se na tu krajinu, to je paráda. Koukněte se na to, takhle krásně poletíme, tady máme asi se vyšplhat a chvilku poletíme a hned zase budeme sklesávat, takže pohoda. Tady se krásně řítíme do mraku. No a máme 10 000 feetů, takže vypínáme landing lights, runway lights a nose lights. No a jako vždycky, uvidíme se u 10 000 feetů. Tak zatím.
Tak jo, už jsme začali krásně klesat, tak si mi to všimnout. Pionage máme 10.16, temperature máme 12, magnet máme 10.60, stopy na 13 a finální rychlost máme 140. My už sklesáváme na 5000 feetů, já jsem to možná dal trošku pozdě, jelikož jsem nečekal, že to bude fakt krátký, jsme vystoupali a během 5 minut už jsme měli zase klesat, což bylo strašně rychlý. Ani vůbec jsem nevypínal seatbelty, nechal jsem to tak, jak to je. Takže jo, tohle je opravdu krátké, ale koukám, že jsem zase zapomněl zapnout stopky, ale let má teda do půl hodinky, ani ne, takže fakt krátký let. No my teda sklesáváme a za chvilku, za malou chviličku se zase uvidíme. Tak čus. Tak jo, jdeme na přistání. Vůbec jsem to nezapínal, když jsme sklesali po těch 5000 feetů nebo 10, protože to bylo strašně rychlý, takže jsem tady všechno nastavil, to už všechno znáte, a takže my jdeme přistát. Touchdown. Reverses. Tak, reverses pryč. A my jedeme takhle z dráhy. Taky můžeme dát klapky nahoru, můžeme zapnout taxi lights, vypnout landing lights, zapneme APU. Tak a jedeme nejspíš někam sem, tady to je hodně prázdný. Mnichovský letiště teda hodně prázdný. A few minutes later. Ale my jedeme krásně takhle sem za parkem, mám defaultní letiště bohužel, takže není žádná paráda, ale já si myslím, že to vystačí. Hej, tu si dělá prdel. No tak změna plánu, tak jedeme tady vedle, tak nám to týpek sebral to místo hajzleden, ale bohužel nedá se nic dělat, takže musíme sem vedle. Tak zastavíme teď krásně, parking brake set a engine 1, engine 2 cut off. Tak zapneme externí napájení, vypneme APUčko, vypneme seatbelty, vypneme strobe lights, beacon lights, wing lights, navigation logo lights. Vypneme tady peky, vypneme IRS a vypneme fuel pumpy. Tak jo, doufám, že jste si toto video užili. Já jo, byl to sice krátkej let, ale za to docela dobrý, krásný přistání si myslím, takže je to pohoda. Tak jo, uvidíme se u dalšího videa, mějte se krásně a čus.